Dobrý den, předvádím další možnost využití mirrorlingu ve vozidle a plné zrcadlení, kde vidíte, že v druhém okně na pozadí vejzu nám běží obraz z telefonu, který je použit jako IP kamera ve vajíčku pro malé dítě, které je v protisměru jízdy, takže v podstatě není možné ho kontrolovat z místa řidiče ani spolujezdce. Dané okno si můžeme posunout v rámci možností obrazovky, kam chceme. Můžeme si ho takzvaně srolovat na menší prostor a můžeme ho zase roztáhnout tam, kde to uznáme za vhodné. Samozřejmě je možné ho provozovat i jakoby full screen, to znamená v rámci celé obrazovky. Je možné obrázek zoomovat, je možné přetáhnout, je možné si uložit adresu IP kamery do oblíbených stránek a potom ji ve vozidle i rychle načíst. Jestli je možné zabrat tu kameru, kde je přidělaná ve vozidle. Okénko je možné v podstatě zmenšovat nebo zvětšovat na libovolnou velikost a i v tom okénku provádět v případě potřeby zoomování. Jak jsem říkal, možnost umístit v rámci zobrazení, kam potřebujeme, tak aby nám nevadilo v rámci sledování navigace. Je vidět, že navigace je live a během jízdy běží, zrovna tak jako obraz z kamery. Děkuji, další video bude následovat.